Milí přáteli, je tu opět naše odpoledne, zatím ještě stále slunné, protože jsme chvíli po podzimní rovnodennosti teprve. A opět se pohodlně usaďte na klády, slečno, tam, kam vy sedáte, tam je smůla, pozor. Dnes máme před sebou inspiraci, kterou přináší jedna anekdota. Je to anekdota, která mě přistála na internetu a anekdota je vůbec takový útvar, zvláště židovská, anebo jsou také velmi výživné takové anglosaské, lordovské anekdoty, které mají hluboký filozofický základ a které mohou být základem zajímavého uvažování, které si každý z nás může nechat odehrát ve své hlavě. Dokonce mám takovou knihu, učebnici filozofie, kde každá kapitola je také nějakou takovou anekdotou vozena nebo provázena. A ta anekdota dnešní, k tomu dnešnímu tématu, vypadala asi takto. Byly to tři obrázky. Byl to tedy kreslený vtip, kde se ten text zjevuje na tom obláčku u úst té hlavní postavy. Takže první obrázek ukazuje chasníka, jak jde, a najednou tam před ním je cosi jako překážka. Vypadá to jako plot, že? A teď je vidět, co proběhne tomu chasníkovi v hlavě. Ploty, na mě ploty, prosím vás, to je omezení mé svobody. Na mě žádné ploty neplatí. Tomu proběhne hlavou a čin následuje v zápětí. Na druhém obrázku vidíte toho chasníka ve smělém skoku, kdy tedy ten plot po náležitém rozběhu a odrazu hravě překonává. No ale pak je obrázek třetí a tam vidíte, že to byla jakási propast, která za tou přepážkou byla. Ten mladík padá, je vidět vzadu stěna té rokly nebo propasti nebo čeho. A u úst má opět obláček a ten říká asafra. Ono to nebyl plot, to bylo zábradlí. Ano, ano, mnohé technické artefakty jsou velmi výživnou látkou k myšlení a představují už sami nějakou metaforu. Taková cesta, že to je cosi úžasného, protože na jedné straně to člověka vede, na druhé straně ovšem to člověka jistým způsobem svazuje, takže když už jdete po cestě, tak obvykle tedy také dojdete tam, kam ta cesta vede, takže to je velmi hutný metaforický motiv, protože je potřeba vidět, než na nějakou cestu člověk vstoupí, kam vede. Slovo metoda, to sobě obsahuje to řecké slovo hodos, které je výrazem pro cestu, takže metoda znamená tato cesta. No a podstatně méně je možná používán v metaforách a v příslovích plot a zábradlí, ale právě tato anekdota sahla po těchto motivech a našla v nich onen jelich velice hutný obsah. Takže si nejprve ujasněme, co je to plot a co je to zábradlí v jejich, řekl bych, čistém a takovém skoro absolutním smyslu. Takže plot původně ohraničuje něco, co je dobré, lepší, lákavé, ale zapovězené. Za plotem obvykle roste lepší ovoce, anebo vůbec roste ovoce, že za plotem té zejména cizí zahrady je tedy něco, co by tak člověka lákalo a právě ten plot mu brání v tom, aby to dostal. Za plotem je zakázané ovoce, které je to nejlákavější a nejchutnější,
A člověk má od jak živa v sobě zakódován jakýsi titánský pud kyploty překonávat a přeskakovat. Já si vzpomínám, že jako děti jsme přelézali ploty a to byla taková svérázná adrenalinová disciplína, protože obvykle tedy opravdu za tím plotem něco bylo. Z hlediska právního to byl sice polní pich, no ale tehdy to jednak se tak nebralo a my jsme toho zase tolik nespotřebovali, takže se to vědělo, že kluci chodí tam nebo nám někde na třešně, no ale co se dá dělat. Takže za plotem je obvykle něco dobrého a ten plot člověku brání v tom, aby se toho zmocnil. Takže plot probouzí v člověku tuto přímo takovou vrozenou atavistickou touhu po překonání, přelezení a získání toho, co je za ním. I když to tedy patrně není z hlediska nějakého řádu v pořádku. Možná, že právě tato vrozená schopnost člověka nebo tato vrozená touha člověka překonávat ploty je prapůvodcem a jednou z podmínek pokroku, poněvadž kdyby člověk se vždycky a všude spořádaně držel a všechny ploty pro něj představovaly nepřekonatelnou autoritu, tak možná, že by to také nebylo všechno tak úplně dobře. Něco úplně jiného je zábradlí. Zábradlí odděluje bezpečný svět od nebezpečí. Takovým školním příkladem zábradlí je zábradlí na té propasti macocha, kde člověk přijde až k tomu zábradlí a takřka bezprostředně za tím zábradlím už je, ano, doslova ta propast. Takže zábradlí člověk chápe jako pomoc nejen psychologickou, ale i reálnou, protože někde na nějaké strmé cestě se toho zábradlí může držet. A to zábradlí nejen ohraničuje ten bezpečný svět od toho nebezpečí té jámy, ale také člověku umožňuje, aby opravdu se toho přidržel a je to záležitost všestranně chválitebná a uznávaná. Takže proti zábradlí na rozdíl od plotů člověk obvykle nic nemá a přeskakovat zábradlí obvykle tedy, jako bych tak řekl, zvláště když za ním viditelně je něco nebezpečného, naprosto nemá. Jenomže, vážení přátelé, z této absolutní teoretické roviny se teď přenesme do života, ve kterém je to trochu složitější. Ono totiž existují takové útvary, které jsou jakési plotozábradlí nebo zábradlo ploty. Ano, ono někdy tyto dvě funkce, obrana něčeho, co vypadá hezky a lákavě před nepovolanými, tu funkce plotu a tu funkci ochrany a vymezení toho bezpečného prostoru od nebezpečného, plní jedno a totéž technické opatření. A to je právě to, co je na civilizaci, řekl bych, záludné, nepochopitelné a s čím se člověk mnohdy musí celý život vyrovnávat. Ono totiž, ta otázka stojí tak, co jsou to zákony? Co jsou to zákony, kterými se řídí lidská společnost? Je to zábradlí anebo plot? Ano, na jedné straně se může zdát, že je to plot. Dokonce i boží přikázání se mohou zdát jako plot, protože mnohdy mohou člověku bránit v tom, aby jednoduchým způsobem řešil
své situace třeba krádeží nebo drastičtějšími úkony, ale je tam plot, který to zapovídá, a další přikázání, která například říkají člověku, že nemá sklízet až do posledního snopu, že nemá určitý rok osívat pole, ale má žít jenom z toho, co samo vyrostlo. To jsou samé ploty, které člověku brání v takovém plném a efektivním využití nějaké možnosti. Ovšem, na druhé straně, ale to už člověk musí povystoupit o žebřík, o pár šprušlí víc, je to i zábradlí. Protože když si člověk to srovná v hlavě, tak nerespektováním těchto plotů se ocitne na nebezpečné půdě. A možná ne hned, a možná ne okamžitě, ale jednou se může to překročení té hranice dané tímto zábradlím v tomto případě člověku vymstit a upadne do velmi těžké situace, do neštěstí a pozná, že to bylo zábradlí. Takže v tom je ta svízel, že zatímco to školní zábradlí, tak jak si ho člověk ideálně představuje, jasně ukazuje hned tam zatím to riziko, před kterým to zábradlí brání, a proto ho člověk respektuje. U mnoha předpisů a zákonů, které jsou civilizovanému člověku předkládány, tato bezprostřední smyslová evidence, jaký to má smysl, chybí. Ano, jsou mnohé a mnohé, a skoro bych řekl, že takřka všechny předpisy, které člověk musí respektovat v civilizaci, mohou být pro člověka nevysvětlitelné, nepochopitelné. Takže to bere jako plot, který mu svévolně brání v tom, aby se svobodně pohyboval a jednal tak, jak chce. Protože když to třeba někdy zkusí a tady tu technickou překážku přeleze, tak se nic nestane. A popojde ještě kousek a nic se nestane. Toho ujistí v tom, že to není zábradlí, nýbrž plot, který je tam svévolně a který je šikanou, která mu má komplikovat život. A tady máme právě ten problém civilizace. Tato snadná záměna zábradlí, které ohraničuje bezpečné od nebezpečného s plotem, který naopak vyzývá k tomu, aby byl přeskočen, ta je jedním ze základních problémů civilizace a života v ní. A možná, že to bylo právě tím motivem jednoho zajímavého dekoračního prvku, který byl běžný v antických vilách a v antických chrámech. A to potom prý i v křesťanských, protože ten motiv je možno vztáhnout na a nalézt v jakémkoliv náboženství. Ten motiv je motiv labyrintu. Vy si ten labyrint dovedete představit, to je vězení v podstatě, které postavil Tézeus pro bájného Minotaura na Krétě. Že? Takže to je systém chodeb a průchodu, který je omezen, ohraničen, a tímto velice složitým systémem, tím labyrintem, se člověk teprve dostane k tomu cíli, kterým je střed toho labyrintu obvykle. A právě ta
tento motiv výtvarný. Ten člověku, který vycházel z domu do světa nebo přicházel, znovu a znovu připomínal právě tuto podstatu civilizace. To, co ti bude komplikovat život, všechny ty zákony, které ti budou říkat, jdi tam, jdi tudy, jdi až jenom sem, nebo tak dál nesmíš, to jsou nezbytné součásti tvé cesty, které bys měl respektovat, abys bezpečně došel do cíle. Je to možno vidět na komplikovanosti třeba práva. Takže když člověk viděl někde něco, tak šel a utrhl si to. Dnes musíte zjistit, co to je, kde se to prodává, vydělat si na to peníze a složitým způsobem někdy si to opatřit, což nemůže nepřipomínat ty klikaté cesty. A člověk by si řekl, přece by to šlo jednodušeji, ale ono by to nešlo, protože kdyby se takové věci, jako je nabývání vlastnictví, dělí jednoduše tak, jak to dělal ten dávný člověk, tak se pozabíjíme navzájem. Klikatý a složitý děj, který je ohraničen těmi plotozábradlími, jsem si vybavil vždycky obraz, když jsme na vojně, když jsme byli tedy specialisty, tak tu a tam nás postavili do stráže. A je zajímavý ten proces výměny stráží. To je dost takový rituál složitý, ne sice tak jako střídání stráží u Buckinghamského paláce, ale je dost složitý a my jsme se jednou toho důstojníka ptali, proč je to tak komplikované, vždyť by to přece stačilo jednoduše nějak. A byl to osvícený člověk, takže nám vysvětlil, že to je postup, který se vyvíjel tisíce let a že to je postup, který je vyvinut do té podoby, ve které bude fungovat za všech okolností. Za všech okolností bude možno toho strážného na tom stanovišti bezpečně vyměnit, ale jenom díky tomu, že to bude takové trochu labyrintové, trochu složitější, než takové přímočaré, jak by člověk sám šel a udělal to. Takže vážení přátelé, problém lidské civilizace je v tom, že je možno docela dobře si splést plot se zábradlím. To skoro jako ten plot vypadá, protože ty zákony také tak trochu tomu člověku mají bránit v tom, aby to tak jednoduše přelezl nebo podlezl, jak by podlezl nebo přelezl zábradlí. Ale zase to nebývá nějaká nepřekonatelná zeď, takže při troše zlé vůle člověk i ten plot může přelézt nebo přeskočit. V každém zákonu a v každých zákonech je vždycky nějaká díra v legislativě, jenomže ono, jak se může ukázat potom a někdy až po nějaké době, to, co poznal ten chasník, ten to ovšem poznal hned po pár vteřinách. A safra, on to nebyl plot, ono to bylo zábradlí. Takže plot a zábradlí. A tady máme ještě jeden motiv, který se k tomu také víže. S tím plotem se spojuje takové musíš nebo nesmíš. Jakési takové imperativní formulování, které člověk nemá rád a které považuje za omezení a za šikanu a vše
všechno možné nedobré, ale já se domnívám, že to musíš. Je možno chápat i jinak a vždycky se mě vybaví takový příklad. Člověk třeba je v cizím městě a teď tam bloudí a hledá nádraží, no a tak se někoho zeptá, prosím vás, kudy se dostanu k nádraží. A teď ten člověk vám řekne, poradí tu cestu a v tom, jak vám to řekne, bude několikrát musíte. Musíte jít teď tudy, pak musíte zahnout doprava druhou ulici, pak musíte zahnout doleva, pak musíte přejít park a pak most a pak už tam budete. Že? On vám tam řekl asi 5 nebo kolik musíte, jenomže tam musíte v tomto kontextu jsou vysvobodivá a blahodárná a vy byste mu za každé to musíte mohli poděkovat. To musíte vás vyvádí z chaosu a stápání a bloudění. To musíte je doslova životodárné. A takže se také Bibli říká, že zákon Hospodinův je pro moudrého krásná píseň a žení bere jako ta boží přikázání jako dar, ano, chápe, je jako zábradlí, ne jako ploty, které ho omezují, ale jako zábradlí, která mu brání v tom, aby upadl do jámy. A děkuje za ta zábradlí, i když se mu samozřejmě může zdát, že za tím zábradlím je ještě hodný kus bezpečné půdy, ale to mě opět připomíná tu situaci nedaleko těch tuhových dolů v mém rodišti, kde kolikrát byly takovým plotozábradlím ohraničené oblasti, kde hrozily ty sesuvy a závrty, že kde najednou se půda propadla do nějaké té opuštěné šachty a tam není nic vidět na povrchu, ale bezpečná půda to není. Takže člověk to může ten plot i tam považovat za šikanu, proč já bych nemohl jít tam dál. Ale rovněž si může uvědomit, že asi někdo, kdo to s ním myslí dobře, obehnal to nebezpečné území tím plotozábradlím, aby chránil jeho zdraví i život. Takže já to chápu, že když člověk uvidí takovou technickou překážku na cestě nebo kolem cesty, tak ho to irituje a provokuje. To je asi věčná do člověka vrozená vlastnost a vložená vlastnost, že ploty v nás probouzejí touhu je přeskočit. A ta vlastnost měla nebo má možná svůj smysl, ale ve většině případů by si měl člověk tady to uvědomit, že v civilizaci tato technická a jiná podobná opatření plní obvykle i funkci zábradlí, tedy dobře míněné zábrany, varující člověka před vstupem na nebezpečnou půdu. A toto, když si člověk uvědomí, tak pak bude s tím plotozábradlím zacházet trochu jinak. A možná to byli právě ti staří Římané, kteří jasně vyjádřili, že ve svých zákonech nevidí omezení svobody, ale naopak, že se cítí svobodní, protože je respektují. Takže on viděl, že zákony jsou zábradlí. Zákony jsou zábradlí, které moudrému člověku pomáhají v tom, aby nesešel z cesty na místa, kde hrozí nebezpečí jeho tělu i duši i mnohému dalšímu, co je případně ve hře. Takže vážení přátelé, kam se člověk podívá, tak může vidět nějaké podobenství a já díky tomu vtipu jsem tedy objevil tady to a teď, když vidím nějaký takový technický
systém kolem cesty, tak vždycky vyhodnocují, do jaké míry je to zábradlí, do jaké míry je to plot a jaká asi myšlenka je zatím a jakým způsobem to funguje a kdo to tam v té dobré víře a v tom dobrém úmyslu postavil. Takže mějte se krásně a těším se na setkání opět za týden, kdy se opět podíváme na něco, neřeknu vám teď ještě, co to bude, ale zavčas se to dozvíte a patrně to bude už opět v ty 3 hodiny. Takže děkuji vám, srdečně doufám, že jste si nesedla do té smůly, takže mějte se hezky a uvidíte si ještě několik krásných slunečných podzimních dní. Mějte se hezky a naschledanou.